Dobrý den, vážení přátelé. Na webu Život bez hranic je nový článek s názvem Síla přijetí. V článku se dozvíte, proč přijmout věci tak, jak jsou, a to zejména věci, které se nám nelíbí. Ať už to souvisí s námi, naší prací, našimi přáteli, nebo financemi, stavem světa a ekonomiky, často bojujeme s realitou místo toho, abychom ji přijali tak, jak je. Ale právě přijetí věcí tak, jak jsou, je prvním krokem k jejich změně. Chcete-li se dozvědět více, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!